Prahy. Těšíme se na to. Určitě se těšíme, protože počasí nám, tak jako vždy skoro, tady v Praze přeje. Podmínky takřka ideální, je pod mrakem okolo 13 stupňů, nemělo by být více než 14-15 stupňů, takže já si myslím, že ideální podmínky pro to, aby atleti a hlavně atletky mohli zaběhnout rekord trati dneska. My se díváme na startovní listinu elitních běžců, tedy mužů, kteří se budou prát o to celkové vítězství v tom dnešním 23. ročníku pražského Volkswagen maratonu. Celkem 5 běžců se dostalo v kariéře po 2 hodiny a 7 minut, ale tady už jsou jména žen, kterým dominuje letos především etiopská vlajka. Etiopanky jsou určitě největšími favoritkami, ale díváme se také na české závodnice. O titul si to domácí konkurenci by měli podle předpokladu rozdat Radka Churaňová, Petra Pastorová, Tereza Zuzánková, či možná Dagmar Rychnovská. Uvidíme, kam nakonec příběh tohoto závodu povede. A tady už jsou podle grafiky tři muži, které je třeba sledovat. Jsou to muži, kteří mají číslo 1, 2 a 3, Elany Kiplagat, Ruto, Franklin Čepkvony a Bazu Worku. Čili dva Keňané a jeden Etiopan. Etiopie už dokázala celkem 5krát v minulosti ovládnout v těch jednotlivých kategoriích pražský mezinárodní maraton, ale nikdy se jí nepodařilo získat oba tituly, jak v mužském, tak v ženském závodě, a možná tohle to by mohl být pro Etiopii velký motivační prvek. Ženy, jak bylo řečeno, ty mají velkou šanci, ale proti silnější keňské sestavě by se mohly dnes za určitých okolností prosadit i jejich mužtí kolegové a eventuálně zkusit tedy zkompletovat ten ceněný double. My už se díváme v tom krátkém pohledu také na elitní závodníky hezky na čele toho startovního pole. Viděli jsme tam jak Víta Pavlištu, asi největšího favorita českého mistrovství, tak jsme viděli i Petra Vabrouška, včetně v tom záběru byli také nejlepší běžci. Tady jsou časy posledních vítězů pražského maratonu. Ten úplně poslední vyhrál v loňské sezóně Lorenz Čerunov. V ženské kategorii vládla jeho krajanka Lucy Karimiová. Ale teď už stoupá napětí, protože náměstkyně primátorky Eva Kislingerová za pár okamžiků odstartuje ten letošní pražský Volkswagen maraton. Třiadvacátý ročník Volkswagen pražského maratonu byl odstartován. Elitní atleti už ukrajují první metry z toho více než 42-kilometrového kurzu a za nimi už následují tisíce amatérských běžců, kterých se dnes sešlo na startu přes 10 tisíc, konkrétně 10 600 běžců je zapsáno na ten letošní ročník. Je to naplněná maximální kapacita pražského maratonu. Pochopitelně na startu se tvoří fronta a dál se tvořit bude i v těch příštích minutách, protože Staroměstské náměstí má jenom omezenou kapacitu, ale my už se díváme na nejrychlejší běžce, kteří vyrazili na tu klasickou maratonskou trať pražskými ulicemi. A běžci nyní mají možnost rozběhnout se pařížskou ulicí, tam mohou nasadit to svoje tempo, které mají naplánované, a to tempo je naplánované, tak jak říkala Jana Mobrly, přibližně na 2 hodiny a 7 minut v té mužské kategorii a na 2 hodiny a 22 minut v ženské kategorii. My věříme, že hlavně v ženské kategorii to má velkou šanci na úspěch, protože opravdu pole etiopských atletek především je dneska nabité a všechny čtyři Etiopanky mají zaběhnuto okolo 2 hodin 22 minut, tři z nich hluboce pod, takže je veliká šance, že uvidíme rekord závodu. Je to vlastně druhý závod, tak jak je napsáno, ranček běžecké ligy. Ten první závod byl naprosto úžasný, protože jsme viděli světový rekord na půlmaratonské trati v podání keňské vítězky. A uvidíme, jakého překvapení se dočkáme dnes.
Tak půlmaraton určitě ukázal, že pražské ulice nenabízejí jenom krásná panoramata, krásné pohledy na památky a křivolaké uličky, ale že jsou také schopné umožnit elitním závodníkům dosáhnout na ty velmi rychlé časy, včetně světového rekordu, takže Praha po všech stránkách se už vyrovnala nejlepším dálkovým běhům v ulicích těch opravdu největších metropolí typu Chicago, Paříže, Bostonu a dalších. A když jsme u té trasy a u toho zrychlování, tak dnešní trasa maratonu je trochu pozměněná oproti předcházejícím letům, právě proto, že organizátoři chtějí neustále tu trať o něco zrychlovat, ale na druhou stranu nechtějí zásadně měnit tu trasu, ale dnes se vlastně přebíhá přes Jiráskův most na, směrem na Smíchov a pak se zase vrací běžci zpět, aby mohli udělat smyčku pod Vyšehradem a tím se dosáhlo toho, že se vynechá úsek okolo Anděla, kde jsou kostky a kde je to velice nerovné a běžci ztrácejí tempo, takže tohle je další malinké vylepšení maratonské trati tady v Praze a mělo by přispět k o něco rychlejšímu času. 76,5% tvoří z toho startovního pole muži, zbytek náleží ženám. Věkový průměr mužů je 42,3 roku, u žen 39,8 roku. Celkem 31 závodníků dnes oslaví svoje narozeniny. Nejčastější jména jsou Jan, Petr, Martin, Jana, Lenka nebo Petra. Vít určitě není nejfrekventovanější místo, jméno z těch, které se dnes účastní pražského maratonu, ale Vít Pavlišta určitě je největším favoritem domácího mistrovství republiky a my jsme měli natočený rozhovor s Vítem Pavlištou, tak si ho pojďme poslechnout. Vítku, zautočíte na třetí letošní titul v řadě? No rád bych, no, proto jsem tady. V týdnu jsem už víceméně jenom odpočíval, moc jsem to nenaběhal, takže jsem odpočatý, těším se a doufám, že v neděli to bude dobré. Cítíte formu? To se úplně nedá říct, takhle na maraton cítit forma jde třeba na 10 kilometrů, ale opravdu v tom maratonu se toho dá hodně zkazit, hodně se toho děje během celého toho závodu, takže uvidíme. Chtěl bych to rozebíhat na čas kolem 2 hodiny 17, můj osobní rekord je 2:17:51, takže pokud si ho zlepším klidně jenom o vteřinu, tak budu spokojený. Tento pořad vám přináší Volkswagen, titulární partner závodu. Pohled na malou stranu a teď už také pohled na ty tisíce běžců, kteří teprve startují svůj maraton. Ještě dlouho budou probíhat tou startovní čárou. Jinak viděli jsme rozhovor s Vítem Pavlištou. Ten bude mít dnes o něco lepší situaci v boji o ten český titul, protože Jiří Homoláč, který ovládl pražský půlmaraton v letošní sezóně, se dnes neúčastní. Pokoušel se o splnění limitu pro mistrovství světa v Londýně, které se bude konat letos v srpnu, ale ve Vídni bohužel úspěšný nebyl. To bylo 23. dubna, tak se nakonec celkem logicky rozhodl, že Prahu tentokrát absolvovat nebude. Tak ono to nejde běžet po 14 dnech další maraton. To by jedině musel vidět, že na půl maratonu už na ten čas na překonání limitu na mistrovství světa nestačí a musel by vzdát, ale pokliže ho doběhl, tak nejde po 14 dnech běžet znovu další maraton. To možná umí jediný běžec, který je ve startovním poli v mužské kategorii a je to Japonec Yuki Kawauchi, který například loni absolvoval celkem 9 maratonů, z toho dva nejlepší v čase 2 hodiny a 9 minut a všechny tak běhá okolo
2:10, maximálně do 2:14. No a to má za sebou sezony, ve kterých zvládl ne 9, ale 12, dokonce 13 maratonů v sezóně. Měli jsme Kawauchiho, který běží stejně jako všichni ostatní elitní běžci, nikoli s příjmením na svém dresu, na své jmenovce, ale s křestním jménem, takže Yuki je na trati. Teď už ta skupinka elitních závodníků běhá na pražský Karlův most. Je to jedna z těch nejkrásnějších chvil pro všechny účastníky pražského maratonu. Nejstarší pražský kamenný most a druhý nejstarší most vůbec v Čechách po tom známém Píseckém mostu. Tedy už teď je hostitelem elitní skupiny běžců. Ta obsahuje 18 men. Řeč byla o tom, že valnou většinu z nich tvoří Keňané. Zmiňovali jsme také Japonce Kawauchiho. Jsou tady zástupci Etiopie, třeba Bazu Worku nebo Gebretsadik Abraha. Ale určitě je třeba počítat, možná ne na vítězství, ale na nějaké solidní umístění a na rychlé časy, také se Salahem Bounassarem z Maroka nebo třeba s Ukrajincem Oleksandrem Sitkovským. Sitkovský, stejně jako celá řada dalších běžců, se tady pokouší i o splnění limitu pro mistrovství světa v Londýně. Je to vlastně jedna z posledních možností, jak se kvalifikovat na ten londýnský maraton na mistrovství světa. A je to tedy velká motivace. První kilometr za 2:58, druhý kilometr podání mužů za 6:09, čili ten druhý kilometr zhruba o 13 vteřin pomalejší. Pavel, já bych se to možná divákům vysvětlil. Je to dáno tím, že vlastně ten první kilometr, jak už jsem říkal, se běží pařížskou ulicí a přebíhá se pak zase přes most. Je to po asfaltu, je to rovina, rovná trať, takže tam běžci se rozběhnou, nasadí nějaké tempo, pak se dostanou do té oblasti malé strany před Karlův most, kde už musí počítat s kostkami, s kolejemi od tramvaje a pak vlastně přebíhají přes Karlův most a už to je hned vidět na těch mezičasech. To zapříčinilo, že běželi druhý kilometr zhruba o 13 vteřin pomaleji než ten první kilometr. To je bohužel nevýhoda Prahy, ale já si myslím, že tahle ta nevýhoda je plně vynahrazena těmito záběry, které obletí celý svět a proto sem běžci celého světa jezdí, aby se proběhli po Karlově mostě. Takže stavba, která propojuje Staré město s Malou stranou, teď otevírá svůj nároč i těm běžcům, kteří nebojí o celkové vítězství, nepatří do té elitní skupinky. Ta už se posunula v čase o dost dál a bude se vracet směrem k Rudolfínu. My máme připraven rozhovor také s největší favoritkou českého mistrovství závodu žen, Radkou Churaňovou. Radka Churaňová ví, o čem hovoří. Domácí šampionát na maratonské trati vyhrála v pražských ulicích už třikrát. Víckrát to dokázali pouze Ivana Martincová s 5 vítězstvími a Alena Peterková se 4. Dnes tedy se může Radka Churaňová posunout na to dělené druhé místo dlouhodobých českých mistrovských tabulek. Tak Radka Churaňová bude mít tu výhodu, že pražský maraton je jedním z mnoha, kde běhají muži a ženy pohromadě, výjimkově třeba Londýn, a že bude mít neustále okolo sebe nějaké běžce a to jí může pomoci na té náročné maratonské trati. Vít Pavlišta už to bude mít horší, protože tam v těch časech okolo 2:17, 2:18 tam moc běžců neběží a Vít Pavlišta bude muset po většinu trati, tak jak to většinou bývá, bojovat sám. Nejrychlejší běžci už mají za sebou 3 kilometry v čase 9:09 a už teď míří po nábřeží Edvarda Beneše k dalším metrům a k dalším kilometrům tohoto závodu. My se díváme na
to desetitisícové pole běžců. Dalších 5800 běžců se zapojilo do těch vedlejších závodů, které jsou spojeny tradičně už s pražským Volkswagen maratonem. Celkem 88 zemí se během maratonského víkendu prezentovalo nebo prezentuje v Praze, pražských ulicích. Součástí toho doprovodného programu letos nejsou štafety, které dostaly svůj vlastní závod, který se bude konat v červnu, ale kdo si nevěřil na tu dlouhou maratonskou trať, těch 42 km a 195 metrů, tak se mohl o ní podělit se svým kolegou, čili dnes se neběží také taková novinka, je to běh, který se jmenuje Two Run, tedy pro dva běžce, každý běží polovinu a společně tedy zdolají tu maratonskou klasickou vzdálenost. Je to až neuvěřitelné, kam se dostala tahle maratonská záležitost od roku 1994, kdy přišel nápad na založení maratonské tradice v restauraci Na Cibulce, tehdy Carlo Capalbo a Gelindo Bordin, olympijský vítěz v maratonu z roku 1988. Údajně nad čtyřmi sklenicemi piva dohodli, že se zavolá Emilu Zátopkovi a založí se pražský maraton. Ten první ročník odstartoval o rok později 4. června 1995 a absolvoval ho 958 běžců. Dnes tedy už po druhé v řadě, loni to bylo také tak, 10600 běžců na trati. Neskutečný pokrok, neskutečný progres, který jsme za těch 23 let v pražských ulicích sledovali. Ale pojďme se věnovat situaci na absolutním čele toho dnešního závodu. O tempo mužských elitních atletů se stará čtveřice pacemakerů, nebo chcete-li česky vodičů, je tam Kenyan Jeffrey Rono, jeho krajané Denis Chirchir a Eliud Mwangi Macharia a společně s nimi běží jako vodič také Abdelkabir Sadji z Maroka, ale ten by se měl starat spíš o tempo českých běžců, bojujících také o limit na mistrovství světa. Tady už je zase pro změnu pohled na nejlepší běžkyni aktuálního průběhu. Měla by to být Valery Yemeli Ayabejová z Keni, 26-letá maratonkyně, která už má na svém kontě do dnešního 9 maratonů, čili už má také dost zkušeností, ale my se díváme také na mezičas, který platil na 5. kilometru a to jsou jména, která jim proběhla. Ten vůbec nejrychlejší Kenyan Chirchir v čase 15 minut 16 vteřin. Zatím ta skupinka je velice početná, což je dobře. Těch prvních 5 kilometrů, když to vemu po kilometrech, bylo dost rozházených. Mezičasy lítaly mezi 3 minutami a 3:10, 3:11. Takže uvidíme, teďka by se to tempo mělo trošku sklidnit a běžci zatím těch 5:15-16 jsou lehce nad tím, co je plánovaný čas nebo mezičas. Teď jsou někde předpokládaném výsledném času za 2 hodiny 9 minut, ale to se všechno ustálí, uvidíme na 10. kilometru. Už jak jsem jednou avizoval, ten začátek je po malé straně a po kostkách není úplně nejlepší na to, aby to tempo bylo od začátku pravidelné, ale teď již co se týká tempa, to bude výrazně lepší. My se díváme také na záběry, které doplňují to, o čem jsem hovořil. Jsou to ty rámcové běhy, které jsou součástí maratonského projektu. Jeden z nich je v českém překladu běžíme s těmi, kteří sami běžet nemohou. Je to podpora handicapovaných spoluobčanů, sportovců, kteří se nevzdali své lásky aktivnímu pohybu ani ve chvíli, kdy jim to jejich vlastní tělo neumožňuje. A my už se vracíme opět na čelo, které je pod absolutní dominancí afrických běžců. Jeffrey Rono a Denis Chirchir odvádějí v roli vodičů zatím solidní práci. V
té skupince, kterou právě sledujeme, nechybí ani největší favorité Lany Kiplagat Ruto, 28-letý Keňan s osobním rekordem 2:06:34. Ale v ženské kategorii je to trošku jinak, tam neběží už běžkyně pohromadě. Pohromadě běží etiopské běžkyně, ale před nimi je Valary Ayabejová, která běží zhruba 25 vteřin před ostatními běžkyněmi, aspoň takhle to bylo na 5. kilometru. Běží výrazně rychleji, než byl plánovaný čas. Tady právě Lany Ruto, Lany tedy křestní jméno Keňana, i když s těmi keňskými jmény je to trošku složitější, ještě složitější je to potom s etiopskými jmény, která především ta příjmení ve valné většině opravdu neznamenají příjmení rodina, ale jsou to jména otců jednotlivých závodníků, tak se může stát, že třeba i dva sourozenci mají oba dva naprosto jiné jméno. Na čele stále, tak jak bylo vypsáno, Jeffrey Rono a Denis Chirchir. Takže by se měli postarat o to, aby ten dnešní maratonský běh podání nejlepších závodníků atakoval hranici 2 hodin 6 minut a 30 vteřin. Já už ve studiu Česká televize. Vracíme se zpátky na trať, jak v pohledu na místa, kterými už probíhá ta skupinka nejlepších běžců, tak zpátky ke Klementínu do historické části Prahy, kde teď krájí svoje metry na maratonské vzdálenosti hobby běžci. Ti mají pochopitelně stejně jako v těch minulých ročnících k dispozici i svoje vlastní vodiče, kteří běží s takovými vlaječkami a účastníci maratonu se mohou rozhodnout, jak rychlý výkon chtějí atakovat a tedy jakého vodiče si zvolit. Na čele té poměrně stále silné skupinky závodníků jsou neustále vodiči, ale uvnitř ní figuruje jak Lany Ruto, tak Etiopan Bazu Worku, Stephen Chemlany, je tam Raymond Choge, další z Kenianů, jeho krajan Evans Ruto, Moses Mengič, další zástupce keňské atletiky a jeho kolega Jeffrey Kipiego nebo Benson Kipruto. Takže stále poměrně početná sestava běžců, i když, jak vidíme na těchto záběrech, se postupně zužuje tím, jak postupuje čas. 12 běžců na čele, za nimi potom v tom drobném odskočení tříčlenná skupinka a to je všechno. Ta mezera je poměrně malá, ale já si myslím, že se bude neustále zvětšovat, kdo už trošku ztrácí, je právě Japonec Kawauchi. Z tohoto pohledu to není zřejmé, ale z toho horního pohledu tam byl nějaký 10-metrový odstup. A no, tady vidíme, to je stále nejlepší běžkyně v tom ženském závodě, zmiňovaná Valary Ayabejová, 9-násobná vítězka maratonu, ovládla například běh ve Valencii v loňské sezóně, nebo loni také v Barceloně, vyhrála také v roce 2014 Bělehradský maraton a také ten velmi prestižní, především pro keňské běžce, maraton v Eldoretu. Společně s ní tam je vodič, který se stará o tempo. V závodě žen je to Kenneth Kiplagat Tarus. A určitě to je překvapení, ten vývoj ženské kategorie, protože tohle to jsme nečekali. Čekali jsme, že v čele budou Etiopanky, které budou spolu spolupracovat, co nejdéle to půjde. A,
Ajabejová jim od začátku utíká, jako kdyby chtěla napodobit. Úžasný výkon Jocelyn Jepkosgeové při půlmaratonu 1. dubna tady v Praze. No a ten cíl, který byl dán pro ženy, útok na traťový rekord, ten zatím vypadá velmi nadějně. Už na 5. kilometru běžela rychleji Keňanka než Lida Čeromejová, která drží ten nejlepší výkon všech dob na pražské trati ženském provedení 2:22:34, bylo to v roce 2011. Uvidíme, jak to Valery Ajabejová zvládne v těch dalších kilometrech, ale zatím tedy skutečně velmi solidní úvod. Viděli jsme jednu z mnoha občerstvovacích stanic, které mají elitní běžci, ale také všichni ostatní závodníci k dispozici. A teď asi ta nejméně zajímavá, co se týče památek, pasáž z celého závodu, ale zároveň je jedna z těch nejtěžších, protože běžci mají před sebou dlouhou rovinu. Na druhé Když fouká vítr, pak to může být docela velká komplikace. Na druhé straně je to rovina, je tam nový asfalt, takže co se týká podkladu, je to ideální pro běh, ale jak jsi již zmínil, tam je velké nebezpečí větru, protože pak, když je fouká proti, tak se tam běží dlouhé kilometry proti větru a to je možná to nejhorší, co může maratonské běžce potkat. Ale já bych chtěl říct, že jak se stabilizoval jak se stabilizovaly mezičasy, teďka vlastně běhají běžci v průměrné tempo na kilometr v rozmezí 2:59 až 3:02, to znamená opravdu plus minus 2-3 vteřiny. A to je to, co je důležité, aby maratonci chytili to svoje tempo, aby pak mohl být výsledný čas tak kvalitní, jaký očekáváme. Zatímco nejlepší muži už teď míří po Rohanském nábřeží a nejlepší ženy se tam za malou chvíli také objeví, tak jsme viděli krátký návrat k pražskému Karlovu mostu, ale my už se díváme právě na tu skupinku pronásledovatele, které míří ve snaze dostihnout Valery Jemeli Ajabejovou. Je tam se sedmičkou na svém dresu Hirut Tibebuová z Etiopie, 22-letá běžkyně, která zná atmosféru pražských ulic. Loni tady skončila na pražském maratonu 7. Je to vůbec nejmladší elitní atletka. Společně s ní tam je také Tadeleč Bekeleová, to je ta dívka v bílém dresu. A v tom oranžovém by to měla být Mulu Sebokaová. Takže etiopská spolupráce na druhém, třetím a čtvrtém místě závodu žen, to je to, co se teď odehrává za zády Valery Jemeli Ajabejové, která stále vede. Já bych se zmínil teďka o českých závodnicích, protože myslím, že divákům dlužíme mezičasy českých závodníků na 5. kilometru. Tak tam v mužské kategorii Vít Pavlišta 16 minut 17 vteřin je zhruba o 20 vteřin před Petrem Pechkem, který na druhém místě, a na třetím místě je Jan Kohut s odstupem dalších 5 vteřin. A v ženské kategorii zatím spolupracuje Petra Pastorová s Radkou Churaňovou, které obě dvě běžely 5 km zabily za 19 minut a 38 vteřin. Vít Pavlišta zatím na 5. kilometru drží to tempo, které si předsevzal, to znamená běžet okolo 2 hodin 17 minut. To ten mezičas odpovídá tomu naplánovanému výslednému času. Vít Pavlišta má chuť na to získat svůj další mistrovský titul, už bylo zmíněno, ovládl, teda respektive byl druhý na pražském půlmaratonu tady v pražských ulicích, ale vyhrál 10 v Českých Budějovicích v rámci mistrovství České republiky. 10 se běhá na dráze samostatně. Vyhrál vinařský půlmaraton v Pardubicích, který je tedy brán jako mistrovství České republiky, a dnes tedy může získat svoje třetí domácí vítězství v rámci šampionátu. Zatímco se díváme na skupinku elitních běžců,
tedy těch, kteří zatím okupují čelo dnešního Volkswagen maratonu, tak my máme připraven první vstup našeho létajícího reportéra na motorce Tomáše Klementa. My se právě nacházíme na Libeňském mostě, to znamená v industriální oblasti mezi Holešovicemi a Libní. No a je to vlastně už čtvrtý přeběh přes most, přes Vltavu a považte, že jsme teprve na 8. kilometru. No a co se týká té očekávané bitvy o republikový titul mezi Vítem Pavlištou a Petrem Pechkem, tak ten momentálně, tento souboj vyznívá lépe pro libereckého závodníka, tedy Víta Pavlištu. A vězte, že Vít Pavlišta má náskok na Petra Pechka právě na 8. kilometru přibližně 20-25 sekund. No a co se týká jeho času, tak mezičas je velmi dobrý. Vít Pavlišta to opravdu rozběhl na ten osobní rekord, tedy okolo 2 hodin a 17 minut, ale samozřejmě jsme teprve prakticky v jedné pětině trati. Petr Pechek, ten se drží s jedním ze soupeřů, zatímco Vít Pavlišta ten spolupracuje se 6 protivníky. No a mezi ženami tam zatím vládne keňská favoritka a za ní, ovšem se ztrátou už výraznější, přibližně minutovou, zde na 8. kilometru se drží trojice etiopských vytrvalky. No a my budeme pokračovat dále, pojedeme podél Vltavy právě směrem k Vítoni, kde bude velice zajímavá obrátka mezi 17. a 20. kilometrem. Tolik z Libeňského mostu. Tak to je určitě zajímavá situace, protože ten odstup mezi Keňankou a jejími etiopskými pronásledovatelkami tedy v posledních metrech dost výrazně narostl až tedy na tu zmiňovanou minutu, což je velmi překvapivé a etiopské běžkyně si musí zkontrolovat sporttestry na svých zápěstích a zkontrolovat si čas tak, aby nic nepodcenili, aby nenechali příliš utéct svoji keňskou rivalku. A uvidíme v tom dalším přehledu na 10. kilometru, kam se nám ztratily dvě největší favoritky, protože zatím tam vůbec nevidíme Amané Berisovou a Faez Tadesovou, které obě dvě měly být hlavními favoritkami ženského závodu. Tak uvidíme, jaký je jejich odstup, protože tohle to měl být až ten druhý sled etiopských závodnic. Ano, Faize Tadesiová, to je určitě běžkyně, která má na svém kontě řadu velmi dobrých úspěchů. Třeba byla stříbrná na mistrovství světa v půlmaratonu v roce 2012, ale v posledních sezónách se jí ne tolik dařilo. V roce 2015 absolvovala pouze jeden jediný závod, byl to půlmaraton v Lisabonu, skončila na 4. místě. Potom jí totiž postihly problémy s kotníkem a zholení a ani loni to nebylo nic úplně převratného. Jediný start, 7. místo na prestižní maratonu v Londýnu. Od té doby zase nic až dnes v Praze. Takže je docela možné, že Faize Tadesiová, která tedy vyběhla do pražských ulic s číslem 1, není v úplně ideálním rozpoložení v tom, kterém jsme ji sledovali třeba v roce 2014, kdy dokázala vybojovat vynikající 2. místo na maratonu v Berlíně v tom svém stále platném osobním rekordu 2:20:27. Takže máme i závodnice, už nám proběhly 10. kilometrem a tam je velice překvapivý čas na 10. kilometru. Valery Ayabejová běží více jak minutu a 15 vteřin před ostatními běžkyněmi. A ten její mezičas znamená, že ona běží na čas přibližně 2 hodiny 17.30, 2 hodiny 18, což je útok na letošní nejlepší ženský maratonský výkon, který zaběhly ženy v Londýně před 3 týdny.
Jinak etiopské běžkyně tam byly za 33 minut a 33 vteřin, což je zhruba ten mezičas, který je naplánován na těch 2.22 na rekord trati, ale Ayabejová je výrazně vepředu a uvidíme, jak dlouho jí tohleto tempo vydrží a budeme jí fandit dál na trati pražského maratonu. Zatímco Ayabejová teď běží po nábřeží Ludvíka Svobody, tak my už se znovu vracíme vedoucím mužům, kteří už zatáčejí do Pařížské ulice a zase se vrátí do toho historického centra Prahy. Zcela na konci s číslem 9 na zádech je právě zmiňovaný Yuki Kawauchi, 30-letý Japonec, který je trošku svéráz a neobvyklá postava vůbec v maratonském dění, protože on odmítá jakékoliv komerční nabídky, odmítá sponzory, jak sám říká, ostatní běhají, aby vydělali peníze, já platím, abych si mohl zaběhnout maratony. Jinak on pracuje jako státní zaměstnanec a pouze ve svém volnu trénuje a běhá maratony a že jich stihne hodně, o tom už jsme hovořili. Zdá se to až neuvěřitelné, co tento japonský běžec dokáže odběhnout, jak v tréninku, když u toho pracuje, tak samozřejmě ten počet závodů, a oni to nejsou jenom maratony, ale oni to jsou i půlmaratony a je to opravdu, on musí ten běh milovat, protože jinak tohle nejde zvládnout. Mohli jsme vidět na 10. kilometru, zhruba za 10. kilometrem, když běžci občerstovali, tak tam byl, tam se nějak nedohodli a byl tam velký chaos při občerstování. Teďka už je ta skupinka zase pohromadě, ale tam se to roztrhalo a běžci jako kdyby zapomněli, kde mají své bidony s pitím, protože každý běžec ví, na kterém stole, jaký bidon s pitím má, jak vypadá, jak je barevný. A jenom bych informoval, jak se to odrazilo na čase. Tam v tu chvíli běželi ten 11. kilometr za 3.14. Do té doby běhali pořád 3.02, 3.03, úplně stejně, přesně. A tahle ta situace na občerstovací stanici je stála zhruba 10 vteřin. Teď tedy běžci už minou Univerzitu Karlovu, mají za sebou průběh přes Staroměstské náměstí, klasickou památku staré Prahy, jednu z nejvýraznějších dominant tohoto města se Staroměstskou radnicí, Týnským chrámem a pochopitelně také Pražským orlojem, který měří čas i těmto běžcům. My se dostáváme k situaci, která je na čele českého závodu. Vidíme tam Víta Pavlištu společně s dalšími zahraničními běžci a také vodičem, který je určen nejlepším Čechům. Jak zatím na tebe působí styl Víta Pavlišty? Tak já si myslím, vypadá svěže, ten jeho krok je pořád velice dobrý. Já jsem rád, že jsem se mýlil, nebo alespoň do této fáze závodu jsem se mýlil s tím, že tam nebude mít s kým běžet. Je dobře, že organizátoři poskytli Vítu Pavlištovi pacemakera neboli vodiče a je také dobře, že tam okolo něj dnes běží více závodníků. Ono je to dáno i tím vodičem, protože pakliže tam není pro ty další závodníky vodič, tak a závodníci se sami nedomluví, tak běží v roztrhaných skupinkách po jednom, maximálně po dvou. Ale teďka, pak když věděli, že už před závodem, že tam bude vodič na čas okolo 2 hodin a 17 minut, tak i ostatní běžci se k tomu přizpůsobí a pak vznikne takováto malá šestičlenná skupinka, která je pro Víta Pavlištu určitě velkou pomocí do závodu. No a jenom kousek před tou sestavou, která zahrnuje i Víta Pavlištu, běží právě tato dívka v modrém dresu. Vedoucí žena Valerie Emily Ayabejová, která na maratonu debutovala v roce 2016, ale pojďme zpátky k dalším českým jménům. Je to Petr Pechek. Petr Pechek, který dnes mohl útočit na absolutní rekordmany v zisku, nebo na absolutní rekord v počtu
mistrovských titulů na maratonské trati. Už jich v dosavadní kariéře nazbíral celkem čtveřici společně s Janem Bláhou, který drží, momentálně si dělí tu vedoucí příčku, a pokud by dnes vyhrál, osamostatnil by se na čele tohoto statistického pořadí. Zatím to ale vypadá spíš na Víta Pavlištu. Ten rozhodně, ten dnešní závod rozeběhl lépe. Vracíme se znovu k Valerii Ajabejové, která debutovala, jak jsem říkal, v roce 2013, tehdy vyhrála maraton Mainzu. V čase 2:39:47, od té doby uplynulo dost času a také se výrazně zlepšil její osobní rekord. Tady se díváme na pronásledovatelky, které právě teď teprve probíhají přes Staroměstské náměstí, a ten odstup už je opravdu tedy velmi výrazný. Ten odstup je stále přes jednu minutu a etiopské běžkyně jsou tam ve čtyřech, ne tedy ve třech, ale ve čtyřech, i když Sebaková lehce ztrácí. Ano, Mulu Sebaková už trošku odpadává z té keňské sestavy, té etiopské sestavy. Ale mohli jsme vidět, že Valery Ajabojová je před Vítem Pavlištou. A jestliže Vít Pavlišta běží na 2:17, já netuším teďka, na který čas chce běžet keňská vytrvalkyně, protože na desátém kilometru to bylo na mezičas 2:17, zhruba 2:17:30. Tak uvidíme, jestli ještě zrychlila, a to se nám ukáže tady teďka na mezičase na 15. kilometru, jaký čas bychom od této keňské vytrvalkyně mohli očekávat. Já si myslím, že Vít Pavlišta by byl úplně spokojen s časem 2:19, což je limit pro mistrovství světa v Londýně. A zatím tedy má k dispozici poměrně slušnou rezervu. Jinak právě pro ten limit sem do Prahy přijeli běžci z dalších zemí, třeba z Brazílie, Nového Zélandu, Kyrgyzstánu, Ekvádoru, Venezuely nebo Řecka, ale zatím jsme je příliš nevěděli na čele. Které si už vlastně od začátku podmanila dívka s číslem 6 na zádech, které pomáhá už docela dlouhou dobu její osobní vodič Emmanuel Kipketch Bivot, rodák z Keni, ale muž, který závodí. Může porazit i borce, které tam máme přihlášené, a jsou tam dva, kteří zaběhli už pod 3:30. Výborně obsazená bude tyčka, kde bude polský tyčkař Lisek, letos skočil 6 metrů. Bude tam Lavilény, bratr našeho v současné době asi nejlepšího tyčkaře na světě, a hlavně budou skákat Balner i Kurlička. No a ostatní disciplíny, hrozně osobně se těším na Svobodu, na 110 překážek, protože jeho návraty famózní. Můžeme vidět také souboj překvapivého medailisty Jana Volka ze Slovenska z halového mistrovství sprintera. Máme borce 4, kteří zaběhli po 10 vteřin 100 metrů, takže je na co se dívat. Myslím si, že diváci mají ojedinělou možnost v pondělí 5. června přijít na Julisku a vidět světovou atletiku. Možná ten termín 5.6. je to vlastně týden před mistrovstvím České republiky, kde by měla startovat ta česká elita. To možná bude nahrávat dobrým výkonům, protože atleti budou v té vrcholné formě. Určitě na to ladí, a jak jsem hovořil s manažery, trenéry, tak si myslím, že uvidíme fakt skvělé výkony. Doufám, že dopadne počasí tak, jako většinou nám přeje, a že i diváci budou možnost vidět nejlepší naše atlety, ale i světové v akci. Mimo jiné má přijet i světová rekordmanka Polka Vlodarčík na kladivo. Budou házet naši nejlepší koulaři a myslím si, že fakt bude na co koukat. Tak budeme se těšit, já vám děkuju za rozhovor. Děkuju za pozvání a příjemný den. A jako kdybych chtěla napodobit svoji krajenku, opravdu ona chce napodobit
z pražského půlmaratonu, protože její čas, respektive mezičas na 15 kilometrech 48:27 znamená předpokládaný čas v cíli okolo 2 hodin a 16 minut 15 vteřin, což by byl druhý nejrychlejší čas v ženské historii. Byl by to nejrychlejší čas letošní sezony a byl by to druhý nejrychlejší čas v historii za fenomenální Paulou Radcliffeovou. Takže to uvidíme, tady se dějí věci, protože zatím světový rekord na maraton je 2 hodiny 15 25 vteřin, který drží Paula Radcliffe, a druhým nejlepším výkonem je ten letošní lunický čas Mary Keitaniové. 2:17:01 a na to zatím Ayabejová tady má náskok zhruba 45 vteřin. Takže možná, že se dočkáme takového zázraku, který jsme viděli 1. dubna tady v pražských ulicích, a jako kdyby se Ayabejová chtěla inspirovat včerejším výkonem Eliuda Kipchogeho na trati v Monze, který v tom, jak jí říkali Jana Mobrly, v těch laboratorních podmínkách, ale jsou to laboratorní podmínky, ale on to musel zaběhnout. On musel zaběhnout tu čas maratonu a on ji zaběhl naprosto nepředstavitelně za 2 hodiny a 25 vteřin, čímž víceméně naznačil, že je v silách běžců stlačit ten čas na maratonu po 2 hodiny, což se donedávna zdálo jako něco neuvěřitelného. A v Monze byly ideální podmínky, oni to měli všechno připravené. Nadmořská výška 200 metrů nad mořem, ideální vlhkost vzduchu, kvůli teplotě ideální 12 stupňů, startovali už ve 5:45 ráno, aby ty podmínky opravdu byly ideální. Je to vlastně na autodromu, kde se jezdí formule, takže ten asfaltový povrch je naprosto dokonalý. A tohle to všechno hrálo velice důležitou roli v tom, aby Eliud Kipchoge zaběhl takovýto naprosto fenomenální čas, který nebude veden jako rekord, jako světový rekord na maraton, ale bude s takovou velkou hvězdičkou veden jako rekord, který běžec zaběhl. A byly tam takové, pokud se k tomu vrátím, ještě k tomu včerejšímu závodu, mohli jste ho sledovat ne na v televizi, ale přes internet, přes Facebook. A tam byly takové drobnosti, jako třeba to, že podával občerstvení Kipchogeovi podával jezdec na kole. A tak, aby Kipchoge nestrácel ani kous, ani vteřinku. Viděli jsme při dnešním závodě, jak je to moc důležité, že běžci vlastně ztratili skoro 10 vteřin, když si brali bidony s občerstvením. Takže i na tohle všechno se myslelo a to všechno pomohlo tomu, že Eliud Kipchoge zaběhl tento fantastický čas. A tady s číslem R482 můžeme vidět Evu Šebrlovou, která se taky vydala na svoji maratonskou trať. Já si myslím, že ona právě běží ten two run. Ano, měla by ho absolvovat společně se svým manželem Romanem, tedy pokud mám dobré informace. Takže právě Eva Šebrlová patří do té sestavy běžců, kteří si to rozpůlili takzvaně, ale i tak si myslím, že je to úžasné. Samozřejmě organizátorům šlo o to, aby snížili počet běžců v ulicích, aby přece jenom trošku ulevili Praze, aby byla větší šance pro ty, kteří chtějí absolvovat celý maraton, aby si mohli podat přihlášku a dostali se do pořadníku a nakonec také do závodu. A aby si zkoušeli tu atmosféru, která je tady na maraton naprosto jedinečná, a každý, kdo běžel maraton v Praze, tak na to velice vzpomíná. Já když se bavím s hobby běžci, kteří již to absolvovali tady, tak vždycky vypráví v superlativech o atmosféře tohoto závodu.
Vracíme se zpátky na to absolutní čelo, které má stále k dispozici sílu vodičů. A muži neustále lehce zrychlují, drží ty mezičasy teďka zhruba v tom rozmezí 3 minut a 3 vteřin a již se dostali na předpokládaný ten výsledný čas pod 2 hodiny a 8 minut, což ze začátku byli výrazně nad touto hranicí. Hned za vodičem je tam Etiopan Bazu Worku, tedy muž, který vyběhl do toho dnešního závodu s číslem 3 jako třetí největší favorit podle těch papírových předpokladů. A vypadá to, že je odhodlán zaběhnout dobrý závod dnes. Ta skupinka se právě tím zvýšeným tempem trošku natáhla a můžeme určitě očekávat v těch dalších kilometrech, že se budou její jednotlivé dílky postupně odpojovat. A jako kdyby věděli etiopští závodníci, že etiopským ženám se moc nedaří, tak v té první skupině jsou 3 Etiopané a na 15. kilometru se drželi všichni 3 v čele vedle sebe, jak už změní Bazu Worku, tak Mekuant Ayenef a Gebretsadik Abraha. Ayabeová teď už podeběhla Nuselský most a po Jaromírově ulici teď stále ve spolupráci se svým vodičem míří v tom úžasném závodě, úžasně rozeběhnutém maratonu směrem dál. Tady je připomínka i těch dalších Maxim, která jsou spojena s tím letošním ročníkem. Nejstarší účastník Jiří Přidal z České republiky běží maratonskou trať v neuvěřitelných 83 letech. Nejstarší ženou je Američanka Joyce Hoč Hiteová, která je 80. Klobouk dolů. Zatímco se díváme na další a další jména, která se vydala dnes na trať maratonu, tak máme připraven také další vstup Tomáše Klementa. Právě se nacházíme v oblasti Výtoně u Palackého náměstí. Za námi sledujeme cílový prostor, mimochodem také legendárního závodu, veslavského závodu pražské primátorky. Veslováním ožije tato oblast za 4 týdny, ale teď žije maratonem a tady to opravdu žije hodně. Hraje tady hlučná hudba, je tady plno diváků, řekl bych stovky diváků právě v této oblasti, kde je velice zajímavá obrátka nebo smyčka mezi 17. a 20. kilometrem a právě na 17. kilometru jsme s obdivem sledovali vynikající tempo Víta Pavlišty, který jednoznačně vládne mistrovství České republiky. Už se odpoutal od Petra Pechka vlastně s větším náskokem. Je to náskok okolo 50 sekund na Petra Pechka. Bohužel pro závodníka maraton stanovou úpice, tedy Petra Pechka, se situace vyvinula tak, že Pechek už běží osamoceně, zatímco Pavlišta stále spolupracuje se 6 protivníky a drží se někde ve 3. desítce celkové klasifikace a jeho čas, mezičas je vynikající. Skutečně by mohl naplnit ten svůj cíl, zaběhnout maraton za 2 hodiny a 17 minut a to je také mírnější kritérium, čili limit pro mistrovství světa v Londýně. Co se týká ženského závodu, tam stále pevnou rukou vládne keňská favoritka, přibližně s náskokem minuty a půl, už minuty a půl před trojicí etiopských pronásledovatelek a Keňanka nadále pečlivě spolupracuje se svým vodičem a ještě jsme byli svědky toho, co se děje na čele průběžné klasifikace mistrovství České republiky žen, tak vězte, že každá z trojice českých favoritek má takovou vlastní skupinku a na čele je zatím Petra Pastorová, za ní 15 až 20 sekund je Radka Churaňová a s dalším odstupem přibližně 20 sekund se pohybuje Dagmar Rychnovská. Tolik tedy z Výtoně na 17. kilometru. Chvíle občerstvení, chvíle uklidnění na čele.
Vodič si musí držet svoje tempo, ale vlastně všichni účastníci toho souboje o vítězství v tom dnešním pražském Volkswagen maratonu si vzali drobnou pauzu, když to tak vezmu, a občerstvili se těmi mokrými houbičkami, ale především také svými nápoji, které, jak vidíte, někteří běžci i sdílejí. My máme připraven další vstup z našeho maratonského studia. A hostem ve studiu je Kateřina Smolková, ředitelka fundraisingu Lékařů bez hranic. Za vás, za Lékaře bez hranic, běží 70 běžců a celkem se vybralo 140 tisíc korun. 30 stupňů, takže to bylo opravdu náročné. Byly to opravdu zajímavé podmínky, protože v Jižním Sudánu lidé neznají běhání jenom tak pro zábavu nebo jako koníček. Takže vlastně spousta lidí vůbec ze začátku nechápalo, co tam vlastně Tomáš dělá, a postupně si tak zvykli na jeho každodenní výběhy, že se k němu přidávali lidé z různých vesnic a děti, kteří na něho čekali, a nakonec běhal s tlupou 30-50 dětí, takže se tam vytvořil takový svůj maraton. Pod hlavičkou Lékařů bez hranic zvyšují se ty počty běžců, kteří by chtěli absolvovat takovýhle závod? Určitě se zvyšují. My jsme vlastně oproti minulému roku získali trojnásobnou částku a běží asi o 20 běžců více letos. Takže jsme velice rádi za tuhle podporu. Tak se na to bude i nadále takto pokračovat. Já vám moc děkuji za rozhovor. Taky děkuju. Naschledanou. Tento pořad vám přináší Volkswagen, titulární partner závodu. Jak vidíte, nějakých 1400 metrů, to je odstup mezi nejlepšími muži a nejlepšími ženami. Ta stále velmi početná sestava maratonců na čele zatím nenabídla nějaké rozluštění, nějaký klíč k tomu, co se bude dál dít, protože je pěkně pohromadě a my se díváme také na občerstvení zatím vedoucí Keňanky, která opravdu zatím šokuje těmi mezičasy, které tady sází v pražských ulicích. Je to, jak bylo řečeno, útok na druhý nejlepší čas historie maratonské trati žen. Této dívce momentálně vzniká opravdu jenom světová rekordmanka Paula Radcliffeová tím svým časem z Londýna z roku 2003. Ale jinak to má Valery Ayabejová rozeběhnuté neskutečně. Ona zná atmosféru pražských ulic, letos si v takovém testovacím startu vyzkoušela, jaké to je v Praze. Skončila čtvrtá na půlmaratonu v tom běhu, ve kterém Joycelyn Jepkosgeová zaběhla ten zmiňovaný úžasný světový rekord na půlmaratonu. Takže Ayabejová určitě ví, co jí čeká. A je to v 26 letech jméno, které je na vzestupu, to v každém případě. Vloni se dokázala dostat ve Valencii k vítězství. Svůj skvělý výkon završila traťovým rekordem, ten tehdy zlepšila o celou minutu, rekord valencijského maratonu. A dnes ukazuje, že rozhodně 2:24:48 to není strop, který by měl ohraničovat její kariéru. Teď se jim přejme, aby můžeme vidět, že vysvítá sluníčko, vidíme stíny od běžců, tak jen si přejme, ať se to zase zatáhne, ať je pod mrakem. Protože to by mohlo v té druhé polovině a já bych velice pomoc. Pak, když by se oteplilo, bylo by slunce, tak to může sebrat hodně sil. Když se běhají rekordní časy na maraton, tak většinou ta druhá polovina se běhá rychleji než ta první polovina. A já si myslím, že můžeme se to dočkat u mužů a u žen si přejme, ať to vydrží stejně aspoň. Protože to, co předvádí Ayabejová, to zatím mohli vidět pouze v Londýně v roce 2003. Jsou to úžasné okamžiky. Viděli jsme zblízka pohled na tu elitní skupinku, ve které překvapivě figuruje i Geoffrey Kipyego, 29-letý Keňan, který šel do toho dnešního závodu se startovním číslem 17, čili měl by být ne ve druhém ani ve třetím, ale spíš v tom čtvrtém sledu.
kandidátů, ale stále se drží v souboji o vítězství muž, který absolvoval už i v České republice jiné starty, byl třetí v Olomouci na půlmaratonu v těch extrémních teplotách v loňské sezóně a sedmý v Ústí nad Labem také loni, tam si na půlmaratonské trati vylepšil osobák. Letos už má za sebou start na keňském mistrovství v krosu, kde skončil v té hodně silné a nabité sestavě na 37. místě. Kros to je vedle dráhy a samozřejmě silnice další stěžejní pilíř keňské atletiky. A Keňané vždy velmi usilovně zbrojí na souboj se svými největšími rivaly z Etiopie právě na mistrovství světa v krosu. Jinak Kipiego potom ještě absolvoval maraton v Rotterdamu, ale jako vodič 10. dubna. Může být takovým tajným trumfem keňské sestavy, ale podívejme se, co se děje na čele za vodičem. Japonec Yuki Kawauchi, který je tam také vlastně ukryt mezi svými africkými soupeři. Teď z toho anonymity trošku vystoupil a Kawauchi je dokonce na druhé průběžné pozici v tomto složení. Kawauchi mu je 30 let a prožívá svoje maratonské starty třeba v roce 2012 po 14. místě doma v Tokiu. Byl tak zklamán svým časem 12.51, že si jako trest, svůj osobní trest, nakonec oholil hlavu. Důležité je určitě také to, že stále mají elitní atleti k dispozici dva vodiče vedle toho muže s číslem 1, Geoffreyho Ronoha, je tam také Eliud Mangi Macharia, který teď táhne Kawauchiho a další atlety. Mezi nimi stále figuruje Bazu Worku, celým jménem Bazu Worku Haila, 170 cm vysoký Etiopan, který svůj první silniční závod zaběhl v roce 2008, tehdy to bylo na 15 km a hned při svém debutu v Paříži v roce 2009 zaběhl vynikající čas 2:06:15. Takže Worku je připraven utkat se s tou keňskou přesilou o vítězství, ale my se vracíme znovu k nejlepší ženě dnešního závodu v Praze. Vidíme, že ten čas, ten propočítávaný možný výsledný čas stále atakuje hranici 2 hodin a 17 minut. V tuto chvíli nejlepší běžci běží pod Vyšehradem, památným místem českých dějin. Několik okamžiků proběhnou Vyšehradským tunelem pod tou Vyšehradskou skálou, ze které kdysi údajně skočil Horimír se Šemíkem přímo do Vltavy, což Horimír nakonec přežil, Šemík už po té, co dopáděl k neumětelům nikoli. A běžci se znovu vracejí směrem k centru Staré Prahy. Co se týče letošních tabulek mužů, tak těm vládne běh z Tokia z 26. února, který ovládl Wilson Kipsang Kiprotich v čase 2:03:58. Na druhém místě těch letošních tabulek je Tamirat Tola, Etiopan, který vládl v Dubaji v jednom z nejlépe honorovaných maratonů vůbec. No, tady je zmiňovaný Japonec, který běhá až po práci a můžeme se podívat také na to, jak se mění tempo závodu. Tady vidíme to průměrné tempo a těch 3.05 mezi 15. a 20. kilometrem, respektive průměrná rychlost, tedy 3.05. A já si myslím, že to krásně odráží obrázky, které vidíme, protože neustále vidíme, že Geoffrey Rono tlačí na tempo, protože ví, že běžci jsou pozdě, že by měli běžet rychleji, že on má ten mezičas daný o něco rychleji.
tak chvílem je před běžci nějakých 5-10 metrů, což zase samozřejmě není dobře, on je potřeba, aby byl blízko u nich, ale té skupině se moc nechce běžet, takže proto se ujal i tempa Japonec Kawauchi a zařadil se hned za keňské vodiče. Ale ostatní běžcům jako kdyby se nechtělo běžet, jako kdyby se šetřili na tu druhou polovinu trati, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Většinou na nějakém tom 30. kilometru vidíme první nástupy z té první skupiny běžců. A ta sestava je stále velmi kompaktní, nechybějí tam favorité. Ruto, Worku, je tam další z Keňanů, Čemlany, Gebretsadik z Etiopie, společně se svým krajanem Mekuantem Ayenuem, vítězem pekingského maratonu a třetím mužem curišského maratonu z roku 2015. Je to také muž, který letos už absolvoval jeden maraton v Dubaji na začátku roku a zaběhlo ho v čase 2:09:23. Tady to jsou krásné záběry, tady vidíte, jak vlastně hobby běžci zdraví elitní atlety, jak jim tleskají. To je určitě jedna z výhod pražského maratonu. To neustále potkávání se běžců navzájem a prospívá to obou skupinám, jak elitním atletům, protože cítí tu podporu od hobby běžců a zároveň hobby běžci vidí inspiraci v elitních afrických běžcích. A v dnešním dni i s jedním Japoncem. Což v posledních letech jsme neviděli, protože zhruba na 23. 24. kilometru, tam, kde se běžci v této chvíli nacházejí, jsme viděli většinou už jenom africké běžce. No a ta vedoucí skupina teď už přebíhá přes Palackého most. Jinak samozřejmě Yuki Kawauchi má letos ještě jeden velký cíl a to zúčastnit se mistrovství světa v Londýně. Už dvakrát startoval na světovém šampionátu na maratonské trati v roce 2011. V korejském Tegu skončil 17. a o dva roky později, v roce 2013, skončil na 18. místě. Japonci vždy dokážou poslat slušnou sestavu a potom i v těch maratonských týmových soutěžích na mistrovství světa dokážou uspět. Kawauchi rozhodně patří mezi japonské trumfy a bude patřit mezi japonské trumfy i letos. Hned za Japoncem je tam Gebretsadik Abraha, je tam také Mekuant Ayenu, takže etiopská dvojice. Další občerstvovací stanice zase trošku rozstřelila tu skupinku. Vidíme, jestli se jí podaří dostat se zpátky do toho kompaktního bloku. S 18. se tam stále drží i Benson Kipruto, 26-letý Keňan, který při svém debutu a dosud jediném absolvovaném maratonu v Aténách dokázal vybojovat skvělé druhé místo. Tehdy vedl prakticky až do 41. kilometru, ale nakonec nezvládl finish se svým krajanem Lukou Rotičem. Byl to ten klasický závod na trati z maratonu na panatenský stadion v Aténách. Dnes Benson Kipruto se tedy vrátil na maratonskou trať a drží se skvěle. Letos absolvoval pouze jeden jediný větší start na půlmaratonu v Kigali ve Rwandě. Dokázal urvat vítězství. Číslo 41 a 43 patří vodičům Ronovi a Machariovi a hned za nimi je Japonec. Ovšem silný etiopský tým se nijak neznepokojuje. Bazu Worku v klidu z lahví občerstvení.
drží oční kontakt se svými potenciálními rivaly, mezi kterými je také McQuant Ainu, který se maratonům věnuje od roku 2012. Letos si právě v Dubaji dokázal zlepšit osobák, který měl dlouhé 3 roky, který se zaběhl v Hanovru. Vracíme se zpátky na čelo toho dnešního 23. ročníku pražského Volkswagen maratonu a za vodiči se nic nezměnilo. Je tam Japonec Kawauchi, za ním potom Bazu Worku, je tam také McQuant Ainu a další soupeři. A nic se nezměnilo ani v závodě českého mistrovství. Na půlmaratonu je ve vedení v ženské kategorii Petra Pastorová a v mužské kategorii Vít Pavlišta, který tam má mezičas 1:08:39 a následován je Petrem Pechkem, který ztrácí zhruba necelou 1 minutu. Letní atleti právě teď běží po Strakonické ulici. Je to ta pasáž, která byla zkrácena takovou menší smyčkou, tak aby se ještě o trošku zrychlila trať. Je to právě vynález sportovního ředitele závodu Václava Skřivánka. A my se můžeme dívat na to, jak vypadá právě aktuální pořadí v této chvíli. Opět jsou běžci oděni do prakticky totožných úborů. Je to celkem nepochopitelná věc, že velké sportovní firmy nejsou schopny vyrobit více barevných ústrojů, více barevných triček, které by potom mohli atleti podle vlastního uvážení, podle uvážení pořadatelů obléci na své závody. My se díváme i na další jména, která jsou stále ještě ve hře. Z 16. je tam Samson Gebreyohannes, to je reprezentant Eritreje, 25-letý maratonec, který už má za sebou také start na půlmaratonské mistrovství světa. V roce 2014 na něm skončil na vynikajícím 8. místě. Zná také trať v pražských ulicích, protože před 2 lety tady skončil na půlmaratonu 12. Absolvoval také závod v Českých Budějovicích na půlmaratonu. A eritrejské reprezentaci už má také jisté místo pro ten letošní londýnský maraton. Je totiž druhým nejlepším Eritrejcem sezon 2016 a 2017 za vedoucím Girmayem Gebreslasím. Takže ať už dopadne pro Gebreyohannese ten dnešní závod, jakkoliv v Londýně by se měl objevit. A běžci proběhli 28. kilometrem, to znamená, dostáváme se k tím zlomovým okamžikům 30. 35. kilometr. A uvidíme, jestli se bude začne rozhodovat tak, jako v minulých ročnících. Většinou docházelo k tím prvním atakům na mostě Legii, když přebíhali běžci přes Vltavu směrem k Národnímu divadlu. Úplně na konci té skupiny se pohybuje Moses Mengič, vítěz letošního maratonu na úpatí Kilimandžára, který absolvoval v čase 2:16:42, to bylo 26. února. Mengič pochází ze západní části Keni, vlastně z místa, které sousedí se státní hranicí s Ugandou. Jo, osobní rekord je 2:14:40. Jo, jsme v záběru. Tady je také Benson Kipruto, kterého už jsem zmiňoval, a ten jeho smolný, ale zároveň šťastný finish na té klasické aténské maratonské trati. Aténách tehdy dosáhl na druhé místo v čase 2:13:24. Pokud vydrží v tomto tempu se svými zkušenějšími kolegy, pak si tedy osobák vylepší velmi výrazně. Jinak
té sestavě vidíme právě také šestku Gebretsadika Abrahy. Celým jménem Gebretsadik Abraha Adana, který debutoval na maratonu v Amsterdamu tím skvělým časem 2:06:21. Letos má za sebou maraton v Marrakeši, 29. ledna běžel za 2:08:55. Abraha zůstává stále členem té elitní skupinky, která, tedy jak bylo řečeno, už má za sebou 28 km a míří dál směrem k asi hodně zajímavému finiši toho dnešního závodu mužů. A všimněte si, že na tom doprovodném vozidle, které je před běžci, je novinka. Běžcům se zobrazuje nejenom čas, tam standardně bývá časomíra na tomto voze, ale problikává jim tam i průměrné tempo na kilometr a problikává jim tam i výsledný čas, který by mohli běžci zaběhnout. Ten se bohužel v mužské kategorii neustále snižuje. Teďka už jsou běžci zase na tom předpokládaném čase někde okolo 2:08:35, 2:08:40. O něco zvolnili. To tempo je stále není úplně tak rychlé, jako bylo třeba mezi 10. a 20. kilometrem. A bohužel lehce zvolnila i Ayabejová, která běžela těch 5 kilometrů mezi 20. a 25. kilometrem zhruba o 20 vteřin pomaleji než ty předchozí 5-kilometrové úseky, to znamená zhruba o 3 až 4 vteřiny na kilometr zpomalila a ten její předpokládaný čas je někde okolo 2:17:20, tak doufáme, že to je jenom nějaká momentální krize a že se opět Ayabejová rozběhne a my tady uvidíme fantastický čas tady v Praze, ale stále, pokud by to bylo 2:17:30, tak stále to je druhý nejlepší čas, respektive třetí nejlepší ženou historických tabulek, pokud by se jí to podařilo, protože prozatím třetí je Tirunesh Dibabaová, která má zabinuto 2:17:56. No a my se vracíme právě k této dívce, o které byla řeč. Ayabejová v 26 letech opravdu drtí svoji pražskou konkurenci a na dálku měsíců a roku se utkává s nejlepšími maratonkyněmi všech dob. Jak jsem říkal, do maratonských vod vstoupila v roce 2013, tehdy časem 2:39:47 a dnes útočí na výkon 2:17. A i se jí přiblížil Vít Pavlišta, tady ho můžeme vidět v tom červeném drezu nebo bordovém tričku a už je těsně za ní. Když probíhali staroměstským náměstím, tak ten rozdíl tam byl několik desítek metrů a nyní už je to zhruba 5-7 metrů za Ayabejovou, ale bohužel Vít Pavlišta už tam je osamocený a už i když jsou tam běžci okolo, ale už to není ta kompaktní skupinka, už je to takové to klasické maratonské, kdy máte rozestup mezi svými soupeři a jste na takové jakoby gumě a ten rozestup se chvíli zmenšuje, zvětšuje, až potom vás běžci utrhnou a už zůstanete osamocen. A s tím, co se díváme na elitní běžkyni v tom dnešním průběhu maratonu, tak my máme připraven další vstup našeho reportéra Tomáše Klementa. My už jsme se přesunuli také do druhé poloviny trati. Nacházíme se na dalším z mostů, konkrétně na Palackého mostě, na jeho smíchovské straně. A tady je meta téměř 26. kilometru, tedy co se týká elity. Jinak je tady nádherná atmosféra, jak z diváckého pohledu, tak také z důvodu toho, že právě zde se míjejí elitní běžci, právě z běžci hobíky s rekreačními závodníky. No a
Netrpělivě jsme vyhlíželi dvojici elitních českých reprezentantů. Vít Pavlišta stále drží vynikající tempo, pohybuje se ve skupince, kterou ale i on sám, nebo podílel se na jejím roztrhání, už spolupracuje pouze se třemi protivníky, ale je na tom výborně. Přiblížil se také nejlepší ženě, tedy keňské favorice, která útočí na vynikající čas a rozhodně na rekord tohoto závodu. Petr Pechek zase od toho předchozího našeho vstupu na Víta Pavlištu ztratil. Teď jeho ztráta narostla přibližně na 1 minutu a 20 sekund. To je tedy 26. kilometr a Palackého most. Jsme zpátky na čele. Takhle vypadá pořadí na 30. kilometru, kterým proběhl jako první vodič Rono. 1:31:34. A já si myslím, že Rono už tady dávno neměl být, protože on většinou vodiči jsou do nějakého 25. kilometru a Rono stále běží i přes 30. kilometr, tak uvidíme, jestli nezažijeme tu občasnou situaci, kdy vodič nakonec doběhne celý maraton, protože se mu běží dobře. Ale vzhledem k tomu, že teď jsem se všiml, že Rono neobčerstvoval, tak to spíš vypadá, že ze závodu odstoupí, ale nechme se překvapit. Máme za sebou hodinu a 33 minut. Další minuty budou přibývat, ale my se vracíme zpátky do našeho studia na Staroměstském náměstí. Hostem studia je Gabriela Slováková, ředitelka věznice Světlé nad Sázavou a autorka projektu Yellow Ribbon, což v překladu znamená žlutá stužka. Tento projekt podporuje běhající vězně, tak proč vůbec? Na čele stále vodič s číslem 41, Jeffrey Rono. Ono, jak bylo řečeno, není to nic neobvyklého, že kdyby se vodič rozhodl v průběhu trati, že zůstane v závodě a bude pokračovat. Jeden z přihlášených běžců, Stefan Chemlany, to takhle udělal při berlínském maratonu. A nakonec to za tehdy světovým rekordem Patrika Makao v roce 2011 stačilo na druhé místo v čase 2:07:55, tak proč by dnes něco podobného nemohl napodobit právě zmiňovaný Jeffrey Rono? Ale to tempo se neustále zrychluje, už to je skupinka pouze 7 běžců, když počítáme i vodiče, a vidíme, že to tempo se neustále zrychluje, protože běžci mají problémy udržet se v té vedoucí skupině. No, Rono určitě má na to, aby tady běžel velmi rychlý čas. Jeho osobák je 2:09:29, což je vlastně v kontaktu s tou z výkony, na které se bude dnes útočit. Muž, který letos už má za sebou jeden maraton v Tokiu, skončil 26. února. Tedy rozhodně nemůže být odepsán. Naopak, loni se na tom tradičně nabitém berlínském maratonu dokázal probojovat do první desítky a v osobáku, právě v tom zmiňovaném 2:09:29, skončil na 6. místě. To si myslím, že jsou všechno věci, které můžou Ronoha dnes povzbudit a zároveň ho můžou pasovat na jednoho z favoritů. Byť tedy vstoupil do závodu s úplně jinými povinnostmi. A mezi tím se vracíme zpátky také na čelo ženského závodu. Jak to vypadá s tím tempem? Tak z toho obrázku bylo vidět, že Ajabejová opět o něco se vzdálila Vítu Pavlištovi. Tak pouze dokud nebudeme mít nějaká čísla, tak můžeme pouze odhadovat, jestli to bylo, že Ajabejová opět zrychlila, anebo že Vít Pavlišta zpomalil. Drží se v kontaktu s tím propočítávaným časem 2:17. Teď za ním tuto chvíli zaostává o nějakých 20 vteřin. To je stále vynikající. Už máme vlastně na 30. kilometru a já když tady rychle počítám, tak běž.
Tak průměrný ten čas klesl na 3.17, ale já si teďka chci spočítat, kolik běžela mezi 25. a 30. kilometrem. A tam běžela zase o něco pomaleji tedy než v těch té první polovině trati, ale drží to tempo, které měla mezi 20. a 25. kilometrem. Tak ten 30. kilometr trošku ještě schladil očekávání, teď momentálně je to tedy na zhruba těch 2.18. Za ní jsme potom viděli právě Víta Pavlištu, muže, který dokázal vyhrát domácí mistrovství v maratonu v roce 2015, má také tituly z půlmaratonu, ten poslední právě z letošní sezony z Pardubic. Sice vyhrál, ale jinak byl zklamán svými časy, jak sám hodnotil ty své dva starty. Dnes by si rád všechno vynahradil, ale pojďme se podívat na to, co se děje s Japoncem, který zaškobrtl, dokonce upadl. A to je velká smůla, protože Kawauchi běžel skvělý závod. Okamžitě se to projevilo na jeho postavení za skupinkou šesti rivalů. Teď okamžitě nabral ztrátu několika desítek metrů. Tak naštěstí to vypadá, že se to obešlo bez zranění, protože kdyby si vymkl kotník, tak by určitě nemohl pokračovat v závodě a Kawauchi dál běží. To je nebezpečí pražského závodu, prostě běžci si musí dávat pozor v těch úsecích, kde jsou dlažební kostky, a stejně tak, když přebíhají tramvajové koleje, protože to je prostě pražská trať a běžci si na to musí zvyknout a musí si na to dát pozor. Běžci, kteří se startovali již na půlmaratonu nebo na předchozích ročnících, si toho jsou vědomi, ale japonský vytrvalec je zde poprvé v Praze, takže tohle je jeho první zkušenost s pražskou dlažbou. Je to velká škoda, ale třeba to Japonec zkusí ustát, i když to zatím nevypadá. Viděli jsme vlastně i záda té vedoucí skupinky, která momentálně tvořili také Salah Eddin Bounassar. Salah Eddin Bounassar, to je Maročan, kterému je 26 let, letos byl třetí právě doma na marockém maratonu. Jeho úkol je právě zaútočit v pražských ulicích na kvalifikaci na mistrovství světa. Momentálně je v těch marockých tabulkách, které budou dávat šanci na start až na čtvrtém místě, a potřeboval by zaběhnout rychlejší čas než momentálně třetí Hicham Lakuachi, který běžel letos z Marrakeši čas 20.24. Na ten tedy dnes určitě Salah Eddin Bounassar útočí. My se vracíme zpátky k vedoucí Keňance, která, jak bylo řečeno, zpomalila, už to není tedy útok na druhý nejrychlejší čas historie, ale stále je to vynikající. A plán na překonání rekordu trati žije velmi svěžími barvami. Keňanka stále běží velmi dobře a pokud to tak půjde dál a nebude nějak výrazně zpomalovat v těch posledních metrech, pak tedy pokoří Lidii Čeromojovou a její čas roku 2011 na hlavu. České televize je jeden z nejlepších českých vytrvalců Jiří Homoláč. Jirko, proč dnes nejste na startu? Ať se vám v sezóně daří. Taky děkuju. Je to v každém případě škoda, ale pozor, tady vidíme odstoupení jednoho ze závodníků. Přiznám se, že jsem... Podle mě to byl Jeffrey Rono, to byl tak, vodič. Tak Rono si to nakonec rozmyslel a odstoupil z tohoto běhu ve chvíli, kdy do cíle zbývá nějakých 8 kilometrů. Loni se tady na pražských ulicích pokoušel Jiří Homoláč o velmi těžký úkol v krátké době absolvovat a napravit nepodařený pokus o zdolání olympijského limitu.
To nevyšlo a nakonec tedy v průběhu loňského maratonu odstoupil, dnes se vůbec nezúčastnil. Je to škoda, protože Jiří Homoláč měl i podle svých slov velmi dobrou přípravu, opět v Africe, v Keni s elitními keňskými běžci. Ale nevyšlo to, nedá se nic dělat, tak snad alespoň ten příští rok a mistrovství Evropy, které se bude konat v Berlíně a asi by se měla běžet ta klasická berlínská maratonská trať, na které padaly světové rekordy. Snad to tedy Jiřímu Homoláčovi vyjde. Tady se díváme na tu sestavu, která teď obsahuje celkem 5 men. Je tam etiopská sestava hned 3 men, takže Etiopané by mohli vylepšit tu dlouhodobou bilanci v souboji s Keňany. Keňu reprezentuje Kiproto a za Maroko je tam Bunase, který ale teď trošku odpadá. Nestačí na nejlepší běžce. My se vracíme zpátky na čelo ženského maratonu, které je opravdu velmi stabilní. Valerie Emily Ayabejová nedává moc prostoru svým soupeřkám, aby se ukázali v záběrech kamer. A není ani divu, protože Keňanka běží skvěle, má obrovský náskok před zbytkem startovního pole a teď ten náskok drží také před nejlepším Čechem toho dnešního mistrovství České republiky, Vítem Pavlištou. Její náskok je cirka 2 minuty, ale už byl i vyšší. Je to zapříčiněno tím, že Ayabejová opravdu zpomaluje, kdežto Etiopanky drží stále konstantní tempo. A tady se nám již ta první skupina vedoucí rozpadla a další závodník z ní odpadl. Myslím si, že to je právě Maročan, který už před malou chvíli začal nabírat ztrátu a teď se ta ztráta ještě víc prohlubuje ve chvíli, kdy... A ta ztráta výrazně narůstá každým krokem. Elitní čtyřka už stejně jako Maročan běží po nábřeží kapitána Jaroše. Teď podbíhá most a vydá se do té závěrečné velké smyčky. Tady ta trať se vlastně mírně houpe tak, jak prochází pod pražskými mosty, takže jsou tam se výběhy střídají s lehkými seběhy. Teď jsme právě v tom jednom z výběhů a ta skupinka se dále rozpadá. Je tam s 18, ten poslední muž, to je Benson Kipruto, zmiňovaný stříbrný závodník z Aten z loňské sezony. A Kipruto teď bojuje svůj vlastní souboj o to, aby se udržel boji o medaile. Pro následovatelky v ženském závodě ztrácejí na vedoucí Ayabejovou něco přes 2 minuty. Měla by tam být Berisu Amaneová a Bekele Tadelečová. Další z Etiopanek Tibebu Hirutová už přece jenom ztrácí další vteřiny. Mě velice mrzí to, že japonský závodník Kawauchi spadl, protože vypadal velice dobře v tom závodě. V průběhu toho závodu on je takový silový běžec, což na maraton je potřeba mít dostatek sil do těch závěrečných pasáží. Můžeme se i všimnout, že konstituce běžců na maraton a třeba na 5-10 kilometrů je trošku odlišná. Ti maratonci bývají silnější než vytrvalci na 5-10 kilometrů. Teď zase nepochopitelné problémy na občerstvovací stanici. Běžci úplně zastavili, což by mohlo pomoci Keňanovi Kiprutovi, zatím to vypadá, ztrácel, ale nevyužil té příležitosti. Zatím to vypadá na velkou etiopskou dominanci. Je tam Mekwant Ayeniu, společně s ním se drží boji o vítězství Gebretsadik Abraha a také Bazu Worku, takže silná etiopská trojka a proti ním jediný Keňan, kterým je asi nejméně očekávané jméno z té keňské silné sestavy, muž s číslem 18, Benson Kipruto. Tak nakonec se dotáhl na skupinu etiopských závodníků. Přece jenom ty zmatky na občerstvovací stanici mu pomohly.
Ve vedení tedy INU momentálně, ale Bazu Vorku i Gebrecedik Abraha, to je velmi silná konkurence. Bazu Vorku, stříbrný muž z pařížského maratonu z roku 2009, tehdy debutoval na této trati v 18 letech, což není úplně obvyklé. A hned tedy zaujal vynikajícím časem. Tehdy to byl nejlepší juniorský výkon na maratonské trati všech dob. Takže Bazu Vorku, Gebrecedik Abraha, to je zase muž, který začínal svoji atletickou kariéru na dráze a v krosech. Je stříbrným medailistou z juniorského mistrovství světa z Monctonu z Kanady z roku 2010 na desítce tehdy. Teď můžeme vidět takové to střídavé tempo, jak závodníci zrychlují, zpomalují. Tam ve chvíli, kdy zpomalili, tak tam zase ta skupinka byla pohromadě, teď zase zpomalili a před tou zatáčkou tam výrazně zrychlil INF a hned ta skupinka se začala trhat. Můžeme to vidět i na mezičasech na kilometry. Teď zpomalili běžci, takže běželi za 3.08. Ty kilometry předtím, kdy se ta skupinka trhala, běhali zhruba 3.03 až 3.01. Takže teď zase opět běžci zpomalili. Uvidíme, za k tomu závěrečnému zrychlení, nebo závěrečnému zrychlení, spíše pokusům o trháky dochází většinou při přebíhání mostů, tak ten jeden nás zrovna teďka čeká, tak uvidíme, za to běžci využijí. Ano, ta elitní čtyřka opouští Holešovice a bude mířit na Libeňský most, který přenese na Rohanský ostrov. A zatím to vypadá na taktickou bitvu a na asi hodně zajímavý finish o vítězství v tom dnešním 23. pražském Volkswagen maratonu. Mekuant Ayeniu, to je vítěz pekingského maratonu, letos tedy to zmiňované šesté místo v Dubaji. Loni v Pekingu vyhrál, to bylo v čase 2:11.42. Kamera si vybírá i jeho soupeře. Je otázkou, jak to všechno ustojí Keňan, který se teď drží zuby nechty za etiopskou sestavou a vypadá to, že zase Etiopané cukli. Opět ten stejný obrázek, jakmile se zatáčí, tak Etiopané zkouší cuknout a zkouší utrhnout keňského závodníka. A teď se jim to daří na delší dobu, tak uvidíme. Ale ne, tak Benson Kipru to se opět dostane do kontaktu s etiopskými závodníky. Tak uvidíme, jak dlouho mu to vydrží. Protože ataky Etiopanů jsou častější a častější. Určitě nejvíc zkušeností má Bazu Vorku, ten vstupoval na start pražského maratonu s nejlepším osobákem v Berlíně v roce 2010. Zaběhl čas 2:05.25 a jako jediný měl před startem lepší osobák, než byla kvalita traťového rekordu 2:05.39. Traťový rekord dnes tedy určitě nepadne, to jasné. Spíš se poběží o to, aby se běžci dokázali dostat pod hranici 2 hodin a 10 minut. Bazu Vorku zatím zkušeně kontroluje situaci na čele a Keňan se stále také ještě drží. Už přece jenom s výrazným odstupem za nimi potom následuje Maročan Salah Eddin Bounassr, který by potřeboval přidat, aby se dostal ještě do sestavy marockých běžců pro zmiňované mistrovství světa v Londýně. Každá země může poslat na světový šampionát trojici běžců. A v té marocké nominaci, na které momentálně nehrají roli výsledky na závodech zlaté známky, mezi které patří i pražský maraton, protože nejlepší 10 závodníků poslední dvou sezon
si zajistí přímý start na mistrovství světa, tak v té maratonské nominaci momentálně tedy Bunasr je až čtvrtý. Ale podívejme se zpátky na čelo a tady je situace, která znovu trošku napovídá více o tom, jak se povede Keňanovi. Etiopané zase více nastoupili a muž, který běží s křestním jménem Benson na své hrudi, Benson Kipruto, má teď velmi těžký úkol. A tentokrát to byl Bazuvorku, který začal odávat rychlejší tempo a posunul se víc do čela pražského maratonu. Bazuvorku zažil opravdu raketový start, zmiňoval jsem ten jeho úžasný debut v Paříži 2:06:15 a nejlepší juniorský výkon všech dob v té době. Stejný rok potom v Berlíně dokonce se dostal pod 2:06, ten čas osobák 2:05:25, tehdy mu bylo 20 let a 11 dní, neuvěřitelný vzestup Etiopana. V těch posledních sezónách na tyto výkony úplně navázat nedokázal. V roce 2015 skončil šestý v Dubaji v čase 2:07:09, potom v Japonsku maratonu u jezera Biwa 2:13:32 a loni byl pátý v Houstonu 2:15:08, to byl jeho jediný loňský start. Letos zatím neabsolvoval žádný maraton. Ušetřil svoje síly právě na Prahu a na její ulice. A teď už si myslím, že je to definitivní. A Benson Kipruto už ztratil kontakt s etiopskými závodníky a teď můžeme vidět vzadu u toho bílého auta japonského závodníka. Tak spíše teďka bude zajímavý ten boj o čtvrté místo, jestli Benson Kipruto udrží čtvrtou pozici a nebo jestli japonský závodník Kawauchi, přeci jenom lehce otřesen z toho pádu u Rudolfina, se vzpamatuje a dokáže se prosadit na čtvrtou příčku. Tady je Gebretsadik Abraha, jeden z té trojice mužů, kteří se dnes rozdají o vítězství. Dokázal uspět třeba na maratonském závodě v Amsterdamu, kde byl druhý v roce 2012. Od té doby si nese výkon 2:06:21, nedokázal se v posledních pěti letech zlepšit. V těch dalších startech vyhrál třeba marrakešský maratonský maraton, nebo byl pátý v Paříži v loňské sezóně. Letos se opět vrátil do Marrakeše a dokázal zvítězit v čase 2:08:55. Takže Gebretsadik Abraha určitě má dobrou formu. Marrakeši běžel před dostatečným časem, bylo to 29. ledna. A my sledujeme trápení třetího Etiopana v pořadí, Mekuant Ayeniu, vítěz pekingského maratonu z loňské sezony, to bylo vlastně jeho první maratonské vítězství, jakoby ztrácel stále víc na své dva etiopské kolegy, na Worku a na Abrahu. Stále více ztrácí také Ayabeová, která neustále lehce zpomaluje. A teď na 35. kilometru byla mezi čase 1 hodina 55 minut a 51 vteřin a už vede pouze o minutu a půl před pronásledovnicemi z Etiopie. Tak Etiopanky zvolili stabilní tempo, naopak Keňanka začala raketově a dokonce útočila na nejlepší časy historie, ale stále to je vynikající, stále by se mohla dostat pod 2 hodiny a 20, to by bylo naprosto skvělé a tu chvíli by rozdrtila ten traťový rekord Lidii Červomejové, ale my se vracíme zpátky na čelo mužského závodu, protože tam už jsou pouze dva muži. Bazuvorku a Gebretsadik Abraha setřásli svého krajana Mekuanta Ayeniua a vypadá to, že finish bude patřit právě jim. Momentálně už jsou za polovinou toho dlouhého rohanského nábřeží a budou mířit směrem k Těšnovskému tunelu.
a hlavně k výběhu z Těšnovského tunelu, ten je známým prvkem pražského maratonu a jeho trati. Mým takovým přáním je, aby vydržel až do pařížské spolu, aby jsme viděli finish tady v Praze až do posledních metrů. Tak, jak jsme ho mohli vidět třeba na maratonu v New Yorku, kdy tenkrát zvítězil Paul Tergat o prsa před svým krajanem. Bazu Worku letos, jak bylo řečeno, neabsolvoval žádný maratonský start. Abraham má za sebou ten maraton v Marrakeši. Oba dva mají přibližně podobnou aktuální výkonnost. Své osobní rekordy zaběhly už před nějakým časem. A tak se dá říct, že to je hodně otevřené mezi nimi. My máme připraven další vstup našeho motorkářského reportéra Tomáše Klementa. Nyní jsme na Hlávkově mostě, který propojuje Holešovice s centrem města, s jádrem Prahy. A to znamená, že závodníci, maratonci vstupují v této fázi vlastně do závěrečné části svého závodu. Jsme mezi 34. a 35. kilometrem a vězte, že se zde odehrály zásadní události pro vývoj mužského závodu v rámci mistrovství České republiky, protože Vít Pavlišta na předchozích kilometrech ztratil rychlost, ztratil energii, procházel určitou krizí a Petr Pechek se přes něj právě zde pod Hlávkovým mostem přehnal. Petr Pechek je tedy aktuálně ve vedení, to už je situace na 36. kilometru. Vít Pavlišta tedy ztratil to tempo, v průběhu závodu jsme říkali, že má vynikající mezičasy, ale to už neplatí, Vít Pavlišta je aktuálně na stříbrné pozici. Co se týká ženského závodu v rámci mistrovství České republiky, tak tam jsme sledovali dění na Smíchovské straně, tedy zhruba mezi 26. a 29. kilometrem a Petra Pastorová ještě zvýšila svůj náskok na Radku Churaňovou. Radka Churaňová teď ztrácí na ultramaratonkyni Petru Pastorovou přibližně 2 minuty a s dalším výraznějším odstupem je na třetí pozici Dagmar Rychnovská. Tolik z Hlávkova mostu na 35. kilometru. Nejlepší žena, Keňanka Ajabejová, už míří na Libeňský most a posléze také na Rohanské nábřeží. To je určitě zajímavá situace na čele mužského závodu mistrovství České republiky, protože Petr Pechek v tuto chvíli sahá na svůj 5. titul z domácího šampionátu, ale pojďme také na čelo, protože tohle je trhák. Bazu Worku do toho šlápl a pokusí se utrhnout svého posledního zbývajícího rivala Gebretsadika Abrahu. Takže Bazu Worku ve velkém nástupu a Abraham bude muset reagovat právě v tom kritickém stoupání. A my už se vracíme právě k nejlepší ženě, která šokovala nástupem, potom se ten její čas zpomaloval a stále zpomaluje, ale neustále má v kontaktu útok na traťový rekord Lidie Čeroumejové. A já bych řekl, že teďka lehce stabilizoval ten její výkon, už tam není takový propad, už teďka to tempo stabilizovala, tak doufejme, že se jí to podaří udržet až do konce a že jí její keňský vodič pomůže, aby se právě přes tu dlouhou rovinu po Rohanském nábřeží dostala k cíli v tom tempu, které teďka běží. A když se vrátím k tomu závodu mužů, tak jenom abych ilustroval to, jak teď probíhaly ty různé nástupy i na časech a jak Bazu Worku zrychloval, tak ještě 36. a 37. kilometr běželi běžci v tempu 33.08-3.07, ale na 38. kilometru už zrychlili a ten kilometr běželi za 2.58 a teď jak Bazu Worku nastoupil i svému poslednímu krajanovi, tak už běžel ten kilometr 2.56, takže opravdu razantní zrychlení, které Bazu Worku tady docílil a tady jsme právě při tom výběhu z toho Těšnovského tunelu. Posledních 1500 metrů do cíle a zatím to je hezky odstupňováno. První, druhé, třetí místo. Ani třetí muž v té sestavě, McQuant Ainu, ten určitě nesmí být odepisován. Je-li to on, jestli to není už právě Keňan, který se
mezi tím mohl dotáhnout. V každém případě na čele je Bazu Worku před Gebrecadikem Abrahou. A třetí je Ajenef. Tak je to skutečně Etiopán. A tři nejlepší běžci krájí poslední metry. Z té závěrečné pasáže v tuto chvíli po výběhu z Těšnovského tunelu zamíří na Dvořákovou nábřeží a potom už přes Pařížskou ulici. A už jsou naberou směrem do cíle. A Bazu Worku tímto zrychlením opět tlačí ten výsledný čas pod 2 hodiny a 9 minut. Tedy my jsme měli před nějakými 4-5 kilometry obavu, aby běžci zaběhli pod 2:10, ale tímto výrazným zrychlením teďka Bazu Worku zrychlil i možnost, nebo respektive zlepšil možnost doběhnout ten maratonský, dnešní maratonský závod pod 2:09. Muž, který nedokončil mistrovství světa v maratonu v roce 2011 v korejském Tegu, ale získával své největší úspěchy maratonské kariéry třeba v Houstonu, ten dokázal ten houstonský maraton vyhrát celkem dvakrát, v roce 2013-2014 vyhrál také ten japonský maraton u jezera Biwa, byl třetí v Ottawě, třetí v Berlíně v tom památném čase a svém dosavadním osobním rekordu 2:05:25, tak Bazu Worku teď by rád zaútočil na své další vítězství, ale podívejte se, co se děje ve finiši. Gebrecadik Abraham momentálně se dostává před svého krajana a to je závěr, který skvěle zatím plánuje Gebrecadik Abraha, 24-letý Etiopan, který dlouho vypadal, že už se spokojil s tím druhým místem, ale momentálně naprosto překopává situaci na čele. A Bazu Worku zatím nedokáže reagovat na zvýšené tempo. Jakoby se mu nohy lepily na dlažbu pražských ulic. Bazu Worku tuhne v posledních stovkách metrů a tohle je nástup muže, který útočí velmi silně na svoje velké vítězství v Praze. Gebrecadik Abraha ve svých 24 letech má velkou šanci přidat druhé maratonské vítězství na těch velkých startech. Zmiňoval jsem jeho letošní marrakešské vítězství. Byl pátý v Paříži, druhý v Tegu, čtvrtý ve Valencii na maratonu. A teď zdá se zasadil rozhodující úder svému konkurentovi. Teď to opticky vypadá, že Bazu Worku je v kontaktu, ale Gebrecadik Abraha si myslím bude hodně silný ve finiši. Za nimi potom na třetím místě další z Etiopanů. Etiopie si tedy podmanila celkem překvapivě mužské finále dnešního maratonu. Mekuant Ayenu je třetí, druhý Bazu Worku a před ním se stále rostoucím náskokem Gebrecadik Abraha. Tak, hodně dramatické chvíle jsme prožívali před malou vteřinkou na trati pražského maratonu ve finiši dva Etiopané. Dlouho to vypadalo na Bazu Worku, ale teď už se blíží k tomu modrému koberci, který je připraven pro finišmany pražského Volkswagen maratonu. A Bazu Worku útočí. Bazu Worku útočí. Ale teď se zakopl. Zkouší ještě dosáhnout na Abrahu, zkouší to, ale Abraha zvedá ruce, protože je vítězem 23. ročníku pražského Volkswagen maratonu. Čas 2:08:47. Etiopie vítězí v tom letošním ročníku trtivým způsobem. První Gebrecadik Abraha, druhý Bazu Worku a třetí místo teď bere Mekuant Ayenu, další z Etiopanů. Tak já si myslím, že ten závěr byl všechno jiného než nudný. Nebyl to ten doběh, kdy doběhnou běžci 20-50 metrů od sebe, ale to, že bojovali do posledních chvil a Bazu Worku tam lehce zaškobrtl před tím výběhem na modrý koberec cílový, tak možná, že i to rozhodlo, ale nádherný finish a nádherný závěr dnešního maratonu. A čtvrté místo bude patřit závodníkovi z Kenii. Benson Kipruto si běží
proto, aby ještě zkusil atakovat hranici 2 hodin a 10 minut. To se mu ještě v kariéře nikdy nepodařilo. Jeho osobák je 2.13.24 z Aten, z toho zmiňovaného prvního startu na maratonské trati, a nakonec to Benson Kipruto zvládl. Osobák o více než 3 minuty zlepšený a teď sledujeme také Salaha Edina Bounassara. Maročan si běží pro 5. místo v čase lehce nad 2 hodiny 10 minut. A 6. přibíhá Japonec Kawauchi, který bohužel tím pádem ztratil možná více, než se zdálo. Kawauchi ukázal, že je obrovským bojovníkem, klobouk dolů před ním, při tom, že vlastně není profesionálním běžcem. Sledujeme také další a další jména, která míří do cíle. Maročan Said tady, který dobíhá na 7. místě. Ale tady je chlapík, který to nakonec zvládl. Gebrecadik Abraha udělal skvělý tah. Počkal si na ten pravý okamžik a ještě před zatáčkou do Pařížské ulice a do toho absolutního finiše přesprintoval Vorku a vycítil, že Vorku není úplně 100% v kondici a dokázal urvat svoje vítězství na tom letošním pražském maratonu. Hodně zaostal za svým osobákem, ale může být spokojená. My se můžeme vrátit k příběhu, který rozepsala tučným písmem Valery Jemely Ajabejová. Ajabejová má za sebou 2 hodiny a 11 minut a míří v Soulu do cíle, momentálně stále ještě na Rohanském nábřeží. Není už zdaleka tak dynamická, tak svižná, jako jsme ji vlastně sledovali ve valné většině dnešního pražského maratonu. Ale ráda by dotáhla ten svůj boj útoku na traťový rekord. A Jebevu čeká ještě pár dlouhých metrů a tak si můžeme poslechnout rozhovor s vítězem dnešního 23. ročníku pražského Volkswagen maratonu. Abraha, Gebrecadik, did you feel the energy at the end? Did you feel the energy at the end, at the finish? Budu energie od té nabarovej. A čará razu. A smerli se. She vomit the last kilo, take it. After that, I lose more energy. What does he say about the victory at the second marathon? من تسمعك ولتنيا كذي نو ستاشنف ولتنيا لا ولتنيا كذي وكم من تسمعك جستا من I'm very happy. I'm very happy because I win 2 times marathon, so I'm very happy. And was the race difficult today for him? ውድድሩ ለአንተ ፎርሱ ለአንተ ከባድ ነበር ወይ ዛሬ? So yeah, it is. The course is very difficult, but not the asphalt road only. The cobblestone is very, very hard. The course is good. Thank you for the interview. Tak já přeložím, co Gebrecadik Abraha říkal. Jeho slova překládal jeho manažer, protože on sám nevládne příliš dobrou angličtinou. Ptala jsem se ho na to, co říká na to, že vyhrál už druhý maraton ve své kariéře. Tak říkal, že je velmi šťastný. Pak také říkal, že tento maraton byl velmi náročný pro něj. Říkal, že na posledních 10 kilometrech, ale cítil dostatek energie, aby mohl ještě zrychlit, a je moc rád za to, že tady v Praze zvítězil. Jsme zpátky v cíli, další závodník, který už to má za sebou. Byl
To je právě Eritrec Samson Gebrehanes. V čase 2.14.24 absolvoval oficiálně, už tedy potvrzeno, ten dnešní pražský kurz s obrovskou ztrátou na sedmého Aitadiho. Ten proběhl cílem čase 2.10.37 a tady už je Geoffrey Kipiego, který se dostal také ještě pod 2.15 o 7 vteřin a sledujeme další jména. Tohle je Raymond Kipchumba Choge, muž s osobákem 2.08.39 z loňské sezony z Kölnu. Tam tehdy dokázal vyhrát maraton. Dnes to bude na umístění stále ještě do první desítky. Za devátým Kipiegem by měl skončit Raymond Choge na 10. příčce. A já se dívám na mezičasy na 40. kilometru, tam z českých závodníků byl první Petr Pechek, to už víme, za 2.13.41. Už byl v této chvíli před Keňankou Ayabejovou, ale Keňanka Ayabejová už byla pouhých 20 vteřin před před Etiopankou Berisovou, takže možná, že i v ženské závodě se nám rýsuje zajímavý finish. Bude to boj o vítězství a také o traťový rekord. Traťový rekord je samozřejmě spojen i s finanční odměnou. Pro ženy je to překonání času 2 hodin 21 minut, které je ohodnoceno docela slušnou částkou 50 000 euro. Takže i o toto se dnes bude v závodě žen bojovat a my se nesmírně těšíme na to, jak se to nakonec všechno odehraje, protože viděli jsme One Woman Show, do které teď možná vstoupí etiopský prvek. Ale tady se díváme na už zcela osamocenou Ayabejovou, která i v tom propočtu ztrácí na těch 2.21.19, stále je to na traťový rekord na jeho překonání. Ale Ayabejová teď se musí ohlížet i za svá záda. Tady se díváme na útok Ayabejové, na ten zmiňovaný čas Lidie Čeromejové, který zaběhla Lidia Čeromejová v roce 2011. Čas 2.22.34, ten by jí snad uniknout neměl. Ayabejové už zbývá pouhých 1 km a 100 metrů. Tady už by o ten rekord přijít neměla, ale zajímal by nás možná pohled za ní, jak dalece je Etiopanka, jestli neustále zrychluje a přibližuje se Ayabejové, nebo zda ten odstup ze 40. kilometru zůstává stejný. To je Gruzínec Davity Chara Zišvili, tedy který finišuje, za ním potom Ekvádorec Yami Segundo, který nakonec prohrál tenhle ten souboj a oba dva proběhli v čase lehce nad 2 hodiny a 18 minut cílem. Ale je to taková předehra před závěrem závodu žen, který by měl patřit dívce, která tedy postupně zpomalovala v té druhé polovině trati, ale stále má vynikající šanci na to, aby získala vítězství na pražské trati a také, aby dosáhla na překonání traťového rekordu. Co se týče historie ženského závodu v Praze, pak poslední start patřil Keni Lucy Karimiová, dokázala vyhrát v čase 2.24, před ní to byla Etiopanka Melesiová, Kenianka Dadovová. Ani jedna se nedokázala přiblížit k tomu traťovému rekordu Lidie Čeromejové. A my už s napětím sledujeme finish, poslední metry, které zbývají do cíle. Dívce, která to tady odpracovala od prvního metru, de facto už po pár kilometrech nastoupila do čela a odvedla si ten závod zcela sama. Chvíli dokonce útočila na absolutní dlouhodobé tabulky všech dob, na časy nejlepších maratonkyň historie.
to nakonec nezůstalo, ale ten hlavní cíl, se kterým vlastně plánovali ženský závod organizátoři letošního 23. ročníku, ten zůstává ve vzduchu a je na Ajabeové, aby dotáhla ten svůj skvělý závod úspěšnému cíli. Určitě nebyla největší favoritkou s osobákem 24 až 6. pořadí. Tadesová z Etiopie měla lepší osobák, stejně jako její krajanka Berisová, stejně jako Sebokovová, další z Etiopanek, ale Valerie Jemeli Ajabeová to dokázala zvládnout velmi dobře a vidíme, že má dostatečný náskok. Teď už na počátku Pařížské ulice míří k cíli a míří k vítězství a také k traťovému rekordu. A tady je nejlepší z Čechů Petr Pechek, který se dokázal dostat před Keňanku a Petr Pechek také vstupuje do historie, tedy domácího šampionátu na maratonské trati. Tady jsou pronásledovatelka vedoucí Ajabeové, je to Amane Berisová, která bojuje na druhém místě, ale s dostatečně velkým odstupem za Keňankou. A tady Petr Pechek, který má už jenom malý kousíček k tomu, aby získal svoje páté vítězství na mistrovství České republiky a Petr Pechek se tak osamostatní v těch dlouhodobých tabulkách tohoto šampionátu a Petr Pechek v čase lehce nad 2 hodiny 21 minut je nejlepším Čechem v cíli pražského maratonu. Petr Pechek je legendou domácím měření sil na maratonské trati. Petr Pechek je po páté šampionem mistrovství České republiky. Ale my se vracíme do finiše ženského závodu. Keňanka si dovolí ještě pozdravit fanoušky, kteří povzbuzují. Ta atmosféra je skvělá na Staroměstském náměstí. A Keňanka Valerie Ajabeová je na modrém koberci a dostane se pod hranici 2 hodin a 22 minut. Ano, je to tak, nový traťový rekord Valerie Ajabeové. Vítězství téhleté 26-leté Keňanky se stalo skutkem. Keňa slaví prvenství v ženském závodě a slaví traťový rekord. Tady je druhá nejlepší žena toho dnešního pořadí, Amane Berisová z Etiopie, tak Keňanka nakonec vyhrála tu očekávanou bitvu proti etiopské přesile. Třetí nakonec v cíli Tadelec Bekeleová z Etiopie, takže dvě Etiopanky, ale první místo patří Keňance Valerie Ajabeové, která dokázala překonat ten už poměrně letitý traťový rekord Lidie Čerumejové. Tak Ajabeová je šťastná. Určitě si přála, aby ten cíl byl už co nejblíže, protože to zpomalování v závěru bylo velice razantní. A opět se Etiopii nepovedl ten dvojité vítězství, jak v mužské kategorii, tak v ženské kategorii. Čekali jsme, že v té ženské kategorii to bude jisté a ono to bylo přesně opačně. Vít Pavlišta míří do cíle. Vít Pavlišta, který dlouho také udával tempo v domácím šampionátu na maratonské trati, ale nakonec se musel sklonit před rutinérem Petrem Pechkem. Vít Pavlišta tedy dnes nepřidá letošní třetí mistrovský titul. Maraton absolvuje v čase 2:23:27 neoficiálně. Muž, který se od dětství věnoval severské kombinaci, až na střední škole zkusil poprvé se zapojit do běhů, ale už jim zůstal věrný. A my se díváme také na další jména, která probíhají cílem v tom závodě žen. Tohle je Jirut Tibebuová. Jirut Tibebuová, nejmladší z té elitní sestavy žen v letošním ročníku pražského Volkswagen maratonu. Letos má za sebou jeden maraton v Dubaji, skončila na pátém místě. Z osobáků tehdy ubrala celých 6 minut na 2:25:12. Dnes to tak slavné není, ale
Myslím si, že bude spokojená. Tak je to ještě lepší. 2:24.03 nakonec Tibebuová zvládla v cíli a ještě ubrala z toho svého absolutního osobáku. My máme připraven rozhovor s vítězkou ženského závodu a s novou traťovou rekordmankou. Valerie, you ran the track record. So what do you say to a time you run under 2 hours 22? It's a great, it's good because I prepared for myself. How difficult was today's race? The bricks and the wind. And what do you say to your victory? Are you happy? Yes, I am happy. It's my daughter's birthday day, so I have to do my best. Thank you very much for the interview. Já v rychlosti přeložím, co říkala vítězka tohoto závodu. Je šťastná za to, že se jí tady v Praze podařilo závodit. I ona říkala, že ten dnešní závod byl pro ní velmi těžký, i protože začala celkem rychle a v závěru trošičku zpomalovala. Já si myslím, že to byla krásná tečka zatím. Letošním ročníkem. Ještě máme připraven rozhovor s nejlepším Čechem Petrem Pekem, novým rekordmanem mistrovství České republiky, po páté vítězem na této trati. Petr,